V příběhu Harryho Pottera je nám představeno hned několik čistokrevných rodin. Blackovi, Lestrangeovi nebo Malfoyovi. A samozřejmě by výčet mohl pokračovat. Ti všichni byli povětšinou hrdí na svůj původ a také se to projevovalo na jejich postavení mezi ostatními kouzelníky a čarodějkami. Tyto rodiny se také často mohly pyšnit velkými sídly nebo domy, kde byste našli mnoho pokladů. To jsme si vlastně mohli uvědomit třeba na Grimoldově náměstí 12, kde se mimo jiné nacházely třeba stříbrné jídelní soupravy. Stejný pocit jsme mohli nabít z trezoru Lestrangeových. Už jen to, že ho hlídal drak, dokazuje, jak důležití a bohatí členové tohoto rodu historicky byli, byť víme, jak ti poslední dopadli. V příběhu máme ale i naprostý kontrast, který je nám představen hned v prvních momentech, kdy Harry pronikne do kouzelnického světa. Weasleyovi. Čistokrevná rodina, která je ale na poměry kouzelníků velice chudá. Čím to ale bylo způsobeno? Na to se podíváme v dnešní Potterově hodince. Že měli Weasleyovi hluboko do kapsy, bylo znát už z oblečení Rona, které měl na sobě, když se poprvé setkali s Harrym ve vlaku. Ošuntělý starý hábit, odřená hůlka a vypelichaná krysa, která jako všechno ostatní patřila původně někomu jinému z rodiny. Ron navíc nedostal ani žádné kapesné a sebou si do vlaku přinesl svačinu, která obsahovala i něco, co nemá moc rád, protože jeho matka jednoduše nestíhala péči o všechny děti tak, jak by si přála. Jak je ale možné, že se této rodině nedařilo lépe? Najdeme hned několik důvodů, které si postupně rozebereme. Samozřejmě nechci říct, že by tato rodina neměla vyloženě co do úst a živořila. Úplnou chudobu si představuji trochu jinak a asi i vy se mnou souhlasíte. Weasleyovi se neměli vyloženě špatně. Evidentně jim ale peníze do velké míry chyběly. Jedním ze základních důvodů, proč tomu tak bylo, je, že to prostě byla velmi početná rodina. Ovšem, měla dlouhou dobu jen jeden jediný příjem. Pracoval pouze otec rodiny Arthur, který byl sice zaměstnancem ministerstva a neměl zas tak špatnou výplatu. Musel ji ale dělit mezi mnoho hladových krků. Arthur navíc pracoval na odboru, který byl trochu odstrkovaný a ne nijak příliš vážený. Odbor zneužívání mudlovských výtvorů měl kromě něj jen jednoho dalšího zaměstnance, jakéhosi Perkinse. On i pan Weasley tím pádem měli mnoho práce, strávili jí mnoho času, ovšem nedostali za ní zaplaceno tolik, jako by za stejné výkony nejspíše byl ohodnocen třeba zaměstnanec odboru mezinárodní kouzelnické spolupráce. Arthur navíc nebyl nějak ambiciozní a přestože byl dobrý kouzelník, nikdy nějak zvlášť neusiloval o kariérní postup. Byl na svém místě v práci spokojený, mudlovské záležitosti ho vždy zajímaly a fascinovaly, ostatně jejich vynálezů měl plnou kůlnu a byl mimo jiné vášnivý sběratel zástrček. Tím pádem se jeho příjmy v průběhu let dlouho nějak nezvyšovaly, přestože rodině logicky stouply náklady s tím, jak rostly jejich děti. S tím samozřejmě souvisí, že Molly, jeho žena, nepracovala a byla v domácnosti. Ona svého manžela občas kritizovala, že není ambiciózní a že nechce získat lepší místo na ministerstvu. Nejspíše to byly ale jen občasné situace a takové tiché nářky, protože sama žádný příjem neměla a musela tak spoléhat na to, co Arthur přinese z práce. A pokud by nepracoval vůbec, teprve v ten moment by měla rodina opravdu velké problémy. Do jisté míry byla samozřejmě výhoda, že paní Weasleyová byla neustále doma. Znamenalo to, že měli všichni vždy navařeno, bylo postaráno o domácí zvířata a celkově v doupěti panovala pohoda. Nicméně to nepřidávalo do rodinného jmění jediný galeon a tak musela paní domu držet nad penězi pevnou ruku a velmi uvážlivě je rozdělovat, aby s nimi vůbec vyšly. I to je samozřejmě důvod, proč třeba k tradičním vánočním dárkům patřily ručně pletené svetry. Bylo zkrátka levnější každému dítěti z vlny uplést kus šatstva, než jej kupovat. Navíc toho paní Weasleyová vytvořila krásnou tradici, byť Ron ze svých hnědých svetrů nebyl úplně nadšený. Posuňme se ale konečně vlastně k tomu hlavnímu důvodu, proč rodině Weasleyových chyběly peníze. Měli zkrátka příliš mnoho dětí, konkrétně 7. Bill a Charlie pravděpodobně byli jediní, kdo na počátku svého studia dostával nové vybavení. Když do školy nastupovali, byli sice jejich další sourozenci už na světě, ovšem život trávili doma s matkou a v doupěti a náklady na jejich život nebyly tak výrazné. S každým dalším studujícím potomkem však přicházely další výdaje na začátku školního roku a ty začaly být postupně neúnosné. Proto měli Percy, Fred, George, Ron, ale i Ginny spoustu věcí po svých starších sourozencích a nebo je jejich rodiče sehnali z druhé ruky. Po konci studia nejstarších synů se jim navíc neulevilo finančně tolik, jak by se mohlo zdát. Bill sice po úspěšných zkouškách OVCE dostal dobrou práci,
když nastoupil jako odeklínač v Gringotově bance, ale svoje zaměstnání vykonával v Egyptě a většinu zlata tak nejspíše potřeboval sám pro sebe, aby si žil na dobré úrovni v zahraničí a nevíme, jak moc mohl podporovat rodinu. Charlie si mohl sice vybrat lukrativní možnost být profesionálním sportovcem, hráčem fanfarpálu, ovšem rozhodl se vydat jinou drahou, a to studia draků, které probíhalo v Rumunsku. Nejspíše tak museli rodiče i jemu do jisté míry přispívat. Případně to, co on sám vydělal, pokud tedy něco vydělával, musel využít právě na to, aby ve svých studiích mohl pokračovat, protože jeho cílem bylo samozřejmě vydržet co nejdéle a ideálně studium úspěšně zakončit. A abych nezapomněl, společně s nimi do školy chodil už Percy, který byl velmi snaživý, ale v jeho případě rodiče asi nemuseli vynakládat nějaké obrovské sumy na to, aby studoval. Za to ranou do rozpočtu rozhodně musela být dvojčata, která měla ve zvyku provést co týden nějakou lumpárnu. No a když v bradavicích nebo doma něco zničili nebo poškodili, dost možná museli rodiče zaplatit za jejich výstřelky. Ano, samozřejmě kouzla dokáží spoustu věcí opravit. Zrovna u Freda a George bych si ale nebyl jistý, jestli se jim občas nepovedlo něco, co už ani kouzla nespravila. Což mimochodem vzpomíná paní Weasleyová hned v prvním díle, kdy chlapce upozorňuje, že nechce znova slyšet o tom, že ve škole odpálili záchod nebo vyvedli něco podobného. No a po Fredovi a Georgeovi pak do Bradavic nastoupili ještě Ron a také Ginny, takže drtivou většinu času museli Arthur a Molly živit alespoň 4 bradavické studenty. A ano, v Bradavicích stravu neplatili, stejně jako ubytování, ovšem hábity, hůlky, učebnice, to vše vždy spolykalo většinu naspořeného zlata už na počátku školního roku, takže zůstával jejich trezor po jejich návštěvě naprosto vybílený. Našel jsem i spoustu dotazů a váhání ohledně toho, jestli jim škola samotná nemohla pomoci. Jak víme, fond pro studenty bez peněz měla, když ho využil třeba Tom Riddle, který do světa čar a kouzel přišel z mudlovského sirotčince a ve škole byly i erární učebnice. Je ale možné, že všechny tyto prostředky mohli čerpat jen studenti osiřelí, nebo si o podporu Weasleyovi prostě jen nezažádali, což by mohlo souviset i s tím, jak by se na to dívali spolužáci jejich dětí a také jejich kolegové a ostatní dospělí kouzelníci a čarodějky. Přeci jen pořád byli čistokrevnou rodinou a jistou vážnost si chtěli držet, byť na tom, že jejich rodina je téměř plná jen kouzelníků, v podstatě nijak nelpěli. Musíme také připomenout to, že Weasleyovi měli vlastně i dost jiný přístup k penězům. Když už se k nějakým dostali nebo jim zbývali, nikdy je neušetřili, ale zainvestovali zpět do rodiny. Vždy se našel nějaký ten galeon na oslavu úspěchu dětí. Percy dostal novou sovu za své studijní úspěchy a stejně byl ohodnocen i Ron, když se dostal na pozici prefekta, za což obdržel nové koště, které muselo být pro rodinu opravdu velký výdaj. Když Arthur vyhrál galeonovou tombolu ministerstva, což bylo na počátku třetího dílu, nekoupil nic do domácnosti nebo nenakoupil oblečení, ale jeho rodina peníze využila na cestu do Egypta, kde navštívili syna Billa. Aby tím z výhry nezbylo nic, všichni měli krásný zážitek a užili si čas jako rodina. Podobně na tom byli i co se týče mistrovství světa ve fanfarpálu. Tam sice Arthur sehnal lístky pravděpodobně zadarmo od někoho z ministerstva, tuším, že od Luda Pitlouna, jinak se ale ve velmi početné skupině na tady tento turnaj vypravili a rozhodně to nemohlo být zadarmo. Místo toho, aby si peníze uspořili a doufali v lepší zítřky, je prostě vždycky využili na to, aby se jejich děti nebo potažmo celá rodina měla dobře. Navíc se rodina do jisté míry ujala Harryho, který je několikrát navštívil a samozřejmě i jemu museli dát najíst, napít a měli s jeho životem náklady. Ne, že by to teda souviselo s kompletní chudobou této rodiny, ale často tak bývá mladý Potter vystaven kritice, že jim žádné peníze neposkytl, i když to není úplně pravda. Minimálně Ronovi kupoval dárky, ovšem moc dobře věděl, jak se tvářil, když se cítil, že dostává něco drahého a ví, že by na to sám neměl peníze. Weasleyovi byli obecně hrdí natolik, že nechtěli tyto dary přijímat. Je také možné, že nezletilý Harry si se svým kontem u Gringotových nemohl nakládat 100% libovolně. O jednom opravdu velkém daru rodině však víme. Harry totiž dvojčatům věnoval 1000 galeonů, výhru z turnaje tří kouzelníků. Dvojčata tyto peníze využila naplno a později dokázala vybudovat svůj biznis, což samozřejmě později výrazně vylepšilo finanční situaci. Fred a George po svém konci ve škole rozběhli kratochvilné kouzelnické kejkle a rozhodně přispělo i to, že Arthur byl rok předtím povýšen a i když mu práce nevyhovovala zdaleka tolik jako jeho předchozí místo, výplata byla už o něco větší. S chudobou rodiny mohou souviset i vztahy v ní. Víme třeba to, že jejich tetička Muriel měla opravdu velký dům. Vlastnila třeba i drahou a cenou čelenku z křetí výroby. Je ale možné, že prostě kvůli nějakým těm neúplně ideálním vztahům prostě nechtěla dopřát svým potomkům nějaké další peníze navíc. Těch důvodů, proč byli Weasleyovi chudí, může být daleko více, já už jsem ale asi na žádný nepřišel.
vás napadá nějaký jiný důvod, proč na tom výstavě nebyli finančně dobře? Pokud ano, napište to dolů do komentářů. Pro tohle video už to bude všechno. Já doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil a těším se na případnou diskuzi dole v komentářích. Určitě nezapomeňte dát videu like a případně odběr celému kanálu, který bych rád jednou dotáhnul na 100 000 odběratelů. Ale hlavně vám umožnil, abyste viděli i příští díl Potrovy hodinky Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa, které na tomhle kanále vyjde.